90, 60, 90. Funguje to? Čau, děcka! Takže kuchařky píšou úplní kreténi? Jakože jsou prostě holky na světě, který se drží toho hesla, jakože láska prochází žaludkem, tak mě teda ne, s dovolením. Co projde mým žaludkem, to je jako hodně rychlý a hlavně malý, takže se na to nesoustředíme, pokud chceme být takhle krásný, dokonalý. Ale jde o to, že já jsem si řekla, OK, přestanu prostě číst Shakespearea, Karla Hynka Máču, prostě tyhle ty klasiky. A prostě začnu normálně prostě se snažit být obyčejná holka od vedle. Tak, jak to mají kluci rádi, jakože třeba se vedle tebe probuděj a ty nemáš úplně uvolený nohy, nebo tak, jako nechutný. Ale chlapi jsou prasata, takže vlastně v cajku. No a teďko prostě jsem se rozhodla, že vlastně v Česku, to je taková zvláštní věc, prostě oproti jiným státům, je důležitá polívka. To prostě je voda s něčím, jako. A my jako říkáme, že je to jídlo, no, dobrý. A teďko já jsem se rozhodla, že to prostě uvařím, ne? A teďko jsem jako se na to hodně soustředila prostě, abych si vybrala něco jako hodně klasického. A teďko jsem si říkala, fajn, budeš fakt hustá a uděláš jako opravdovský kuřecí vývar, ne? Jako to mi nikdo neřekl, že jako když si dávám prostě smažený kuře nebo kuřecí prsíčka, samozřejmě výjimečně, že prostě oni to zvíře musí rozřezat na kousky, jako úplně brutálně mu takhle uříznou ruce, prostě nohy, úplně moc ho rozřežou. Ale proto jsem se prostě rozhodla dělat polívku, protože tam bylo napsaný, že musí prostě vzít kuře a uvařit ho, ne? Tak když prostě k babičce do Uherského Hradiště, protože tam má kuřata prostě na dvoře, takový smradlavých, tak divně chlupatý, to nejsou prostě chlupy, jo, to je jako když prostě máš nějaký velký chlup a na něm spoustu dalších menších chlupů. Prostě... Teďko to tam prostě hrozně běhá a vydává to takový divný zvuky, ne? A v té kucharce bylo prostě vezměte kuře, uvařte ho. Tak jsem šla k babičce na dvůr, ne? A říkám, kuře ty vole, tak pojď za mnou. A to kuře nešlo. Takže asi je to domácí zvíře úplně nevychovaný, jako... Tak dobrý, teď jsem si dala rukavice, abych si nezlomila nehet nebo něco, že jo, prostě gumový a tak. A teďko jsem za ním běhala. Hej, hustý, jako běhat bez pásu. Je docela krutý. Jakože prostě ta krajina tě úplně míjí. Ty najednou vůbec nevíš, kde seš. Jako... Teď jsem to kuře dohnala, ne? Ono úplně nějak jako dělalo, že nechce nebo co. A já říkám, ty krávo, budeš láska, projdeš žaludkem, jako bude to super. A ono jako koukalo, teď jsem ho chytla, teď ono se úplně cukalo, ne? Já říkám, v pohodě. A teď tam bylo napsané, že prostě, jak ta voda začne vařit, že ho tam máš dát, ale ti kreténi tam nenapsali, vole, že to kuře bude řvát jako prase, jako. Ty ho prostě dáš do té vody a máš pocit, že seš tyrán, že týráš zvířata. Takže já úplně babi, nevolej policii, prostě jenom vařím polívku. Fakt nechutný. Teď to kuře za chvilku bylo jako potichu a já říkám, ty vole, jako buď v klidu, jenom tě vyvařím, pak tě zase prostě dám na dvůr. Jako, o nic nejde, ne? Takže se to změnilo v úplně jako drama prostě. Teďka já prostě jsem byla vynervovaná, tak jsem říkala nic, dám si aspoň masku, ne? No prostě úplně hustý, no tak jsem to prostě uvařila nějakých těch jako 30 minut. Teď ještě ty dementi, jako jo, to ti napíše prostě,
dej tam celér, petržel a mrkev, tak já to tam dám a to trčí z toho kastrolu, to zelený prostě. Jako co s tím, jako jo? A nejhorší na tom je, že jako poučení prostě nikdy nevařte podle receptů. Protože to nikdo nebude žrát. Takže mějte se fajn a buďte blond.